Zdravím, tady Michaelson a vítám vás u mýho dalšího let's playe ze hry Shake and Fidget. Dneska se budeme koukat na podzemí, který zdolává Magic Power, bude to 45. podzemí a bude to 46. podzemí. To video je sestříhaný, protože na 45. podzemí jsem byla pryč a tak to natáčel můj brácha, který mu chci zároveň udělat reklamu, protože začal taky točit let's playe z různých her a tohle je jeho kanál. Jo, Suřík Original a tady mi dělal nějaký malý intro, tady koukám, no, dělá taky různý soutěže, takže myslím si, že byste se na něho mohli podívat a podpořit ho, je mu 14 let, 13 jo mu je, ale říká, že je 14 mu, takže se dělá starší. A já si myslím, že teda asi se můžeme podívat na to, jak zdoláváme to 45. podzemí s Magic Power. No a potom hned teda se vrhneme na to 46. A tak dopadlo vlastně 45. podzemí, koukám, že bráchu to asi hodně bavilo, no, že tam to trošku tak přeskočil, takže asi jsme z toho podzemí viděli hodně, to nevadí, tak aspoň nějaký záznam mám. No a u toho 46. podzemí, já když jsem to natáčela, tak jsem pořád dostávala mikrospánek, takže doufám, že to přežijete, no. No, tak nic, tak se podíváme na to 46. podzemí teda.
Tak 46. podzemí nedopadlo tak, jak jsme si představovali a jak jsme si to naplánovali, ale jelikož nás bylo pár lidí, že nám chybělo pár lidí, co by ho potom dodělalo, tak já si myslím, že za chviličku ho zdoláme a budeme přemýšlet nad 47. podzemím. Já vám ještě ukážu, jak v aréně někoho Andrea zmlátí. Byl na pozici 48 včera večer, dneska je to pozice 45 a myslím si, že taková 25, 25. pozice by za chvilku u něj mohla jít, což by bylo super. Tak, tady jsme krásně ho sejmuli. Každopádně pozici nám to nepřidalo a jinak tady asi není už na té postavě nic důležitýho. Jenom můžeme ještě se podívat do podzemí, jak tam toho hrubiána bouchne. I když tam to vůbec nevypadá nadějně, no. Takže tak kolem poloviny to bude končit. Aha, jo, tak ještě lepší, no. Obral mu fakt hodně. Jo, super. Tak já si myslím, že k dnešnímu let's play je to všechno. Příští let's play bych mohla vydat třeba zítra. Uvidíme. A chtěla bych si tam pozvat nějakýho fakt speciálního retardovaného hosta. Takže kdybyste měli nápad, koho si mám pozvat, tak mi to napište do komentářů pod toto video. Já vám děkuju za slídnutí, děkuju vám za palec hore. Jo, a ještě jsem vám chtěla říct, že vlastně k minulému videu, že tam nemám ani jeden dislike. Takže vám šíleně moc děkuju, to jsem fakt nečekala. Úplně jsem prostě nadšená, jste nejlepší. Tak jo, tak hezký den a čauky mňauky.